Dobrý den, vážení učitelé, vážení studenti, možná i další hosté nebo posluchači z řad široké veřejnosti. Moje jméno je Honza Píša a chtěl bych vám představit ve své krátké prezentaci určité trendy ekonomické geografie, které bych chtěl ilustrovat na příkladu Česka a možná také na příkladu nějakých regionů Česka, konkrétně s důrazem na Ústecký kraj nebo vybrané obce v Ústeckém kraji. Já se tady teď pokusím zmenšit a nastínit vám, kdo vlastně jsem a čím se zabývám ve svých pracích. Tak jsem studentem doktorského studia na Fakultě sociálně ekonomické, kde se zabývám zhruba vesměs dvěmi tématy. Jedním tématem jsou tzv. Aktéři pozitivních změn ve starých průmyslových regionech, jako je právě Ústecký kraj nebo vybraná města v tom Ústeckém kraji. Zabývám se tedy lidmi, kteří pozitivně ovlivňují svoje okolí nebo jsou činností nějakým způsobem v určité míře, jak si přispívají celkovému rozvoji těch jednotlivých míst. Druhým tématem, kterým jsem se doposud zabýval a stále ještě zabývám, je podnikatelská migrace určitých lidí z měst na venkov. A jsou to takoví lidé, kteří dříve žili, vyrůstali ve městech, ale z důvodu nějakých jejich vnitřních pohnutek a motivací se přestěhovali na venkov a svojí ekonomickou aktivitou ten venkov do určité míry ovlivňují, povzbuzují zde tedy podnikatelskou aktivitu, vytvářejí pracovní místa, což na druhou stranu mívá často nějaké sociální i jaksi negativní dopady na ty venkovské lokality. Tohle vám říkám jenom z toho důvodu, abyste pochopili ty moje postoje, které budou prezentovány v této přednášce, která se jinak bude zabývat následujícími tématy. Nejprve bych chtěl objasnit otázku a vlastně poukázat na určitý rozkol v té ekonomické geografii, kdy vlastně si musíme předem ujasnit, jestli se budeme zabývat vývojem české nebo globální ekonomiky, tedy pozicí té české ekonomiky, jaksi v rámci nějaké mezinárodní ekonomiky a mezinárodního obchodu, nebo jestli se chceme zabývat vývojem té geografie jako vědy, těmi jednotlivými tématy, které tou geografií prostupují. Já jsem teda určitě pro tu druhou volbu, protože to má několik důvodů. Myslím si, že ty jednotlivé ekonomické aspekty a proměny, které vlastně určují tu tvář toho hospodářského zeměpisu jednotlivých zemí nebo celého světa, jsou dobře dohledatelné na internetu. Zdrojů je celá řada o té současné ekonomické situaci, o podnikatelských aktivitách napříč Českem i světem, proto bych se spíše obecně zabýval jednotlivými problémy a trendy nebo tématy, kterými se zabývá ekonomická geografie. Nicméně samozřejmě i v té mojí prezentaci uvidíte řadu příkladů z Česka a z regionu. Nejprve bych chtěl ale přeci jenom ze začátku poukázat na nějakou pozici české ekonomiky v rámci mezinárodního srovnání i v rámci srovnání jaksi vnitřní heterogenity nebo různorodosti jednotlivých regionů Česka, i když to je jenom opravdu ve zkratce. Dále bych se chtěl zabývat lokalizačními faktory, které vlastně rozhodují o tom, kde se jaká ekonomická aktivita bude dále rozvíjet. Nejenom v té počáteční fázi, to znamená, když tu firmu někde zakládáte nebo někdo jiný ji někde zakládá, ale i s ohledem na ten vývoj těch jednotlivých ekonomických odvětví, jednotlivých odvětví podnikatelské činnosti, co se týče průmyslu, zemědělství, ale i služeb, kde se ukazuje v poslední době, že více než ty tvrdé faktory v podobě například surovinové základny hrají roli i historické souvislosti a sociální souvislosti v daném regionu nebo státu. Dále se budeme zabývat problematikou globálního a lokálního dění. To znamená tedy, jak se globální trendy pozorovatelné na celém světě projevují různorodě v jednotlivých lokalitách, regionech, státech a místech
opět s důrazem na Českou republiku, protože ty globální procesy mají velice různorodé projevy napříč jaksi světovými státy. A poslední věcí, kterou bych chtěl v této prezentaci rozebrat, je problematika rozdílu mezi rozvojem a růstem, protože v tom prvním bodě, jak si stojíme, se budeme věnovat spíše tomu růstu, spíše těm ekonomickým proměnám nebo jaksi ekonomickým ukazatelům, které popisují to ekonomické dění v dané zemi. Nicméně ty úplně nevystihují tu situaci a kvalitu života v určitém regionu, v určité společnosti, takže se budeme zabývat vzájemným prolínáním těch ekonomických souvislostí s těmi společenskými ukazateli a s ukazateli nebo se sférou životního prostředí. Zase s důrazem na Česko a regiony Česka. Tak, nejprve bychom mohli přikročit k tomu, jaký je tedy ten rozdíl mezi ekonomickou geografií a geografií ekonomiky. Mohlo by se zdát, že se jedná o synonyma a určitě mnozí autoři taky tyto dvě fráze za synonyma budou považovat. Nicméně já jsem je použil nebo odlišil z toho důvodu, aby jsme si dokázali popsat ten můj pocit, který popisuje ten rozdíl mezi těmito dvěma frázemi. Tak, za prvé můžeme se tedy zabývat geografií ekonomiky nebo hospodářství, to znamená hospodářským zeměpisem. A ten nám popisuje určité rozmístění ekonomických aktivit v prostoru. To je to, na co jsem byl já ve výuce zeměpisu, zejména na základní škole, poměrně zvyklý a docela mě to bavilo. A teď postupem času se od toho asi ta geografie, mám ten pocit, trochu odvrací. Tato geografie nebo ten zeměpis určitě zohledňoval výrazně lokalizační hledisko, to znamená hledisko určitých míst, kde se vyskytují některé ekonomické nebo i jiné společenské aktivity. Odpovídá tedy na otázku, co a kde se vyrábí, co a kde se pěstuje, co se kde nachází, jestli je to v centru nebo v periferii, a určitě taky vnímá srovnávací hledisko, to znamená řeší otázku, jak se co vyrábí, do jaké míry to ovlivňuje ten region, zejména tedy z kvantitativního hlediska, to znamená z hlediska statistik, jestli je to významné světově, to, co se tady vyrábí, nebo v jakém jiném měřítku to významné je. V čem se jednotlivé regiony od sebe liší? Řeší se tedy význam územních jednotek, států, regionů a třeba i lokalit v podobě obcí, měst a vesnic. Nicméně, kam ten trend vlastně směřuje, čím se teď my, geografové, víceméně zabýváme, je snaha o vysvětlení a pochopení významu těchto ekonomických procesů a trendů. Takže minimální otázku, kterou bychom si v té ekonomické geografii v současné době měli klást, je otázka proč. Proč se ekonomická aktivita vykonává na určitém místě a ne někde jinde? Jakým způsobem ta ekonomická aktivita probíhá? Jak funguje? Jaké dopady má na určité společenské procesy? A to už je vlastně jaksi trendem, který předchází tu poslední otázku, která je na tomto slajdu zmíněna, že se tedy jako ekonomičtí geografové snažíme o jakési komplexní zhodnocení příčin a následků určitých společenských a ekonomických aktivit, nejen v důsledcích, co se týče ekonomických dopadů, ale i dopadů na společnost a životní prostředí, které mají ilustrovat ty následující snímky a vám je asi jasné, že prostě různé ekonomické aktivity mají různé dopady na společnost, například v podobě znečištění u chemického nebo energetického průmyslu a například pozitivní ekonomické dopady v podobě působení ekologického zemědělství, které je ilustrované na obrázku dole.
Tak, nejprve tím prvním tématem, kterým bych chtěl začít, je česká ekonomika v mezinárodním srovnání s ohledem na tu ekonomickou výkonnost, která vás možná zajímá nejvíce, možná ne. Myslím si, že je důležitý si odpovědět na otázku, na základě jakých charakteristik lze porovnávat národní a regionální ekonomiky. Určitě je tu řada kvantitativních charakteristik, tedy určitých statistik, kterými se můžeme ve výuce i během nějakého mezinárodního a meziregionálního zkoumání řídit. U těch statistických ukazatelů mi připadá zásadní rozhodně si uvědomovat a nezapomínat na to, co chceme naším srovnáváním a zkoumáním vlastně zjišťovat. Musíme se ptát sami sebe, co chceme tím srovnáváním objasnit, jestli teda nám záleží pouze na té ekonomické výkonnosti těch jednotlivých států nebo na kvalitě života jednotlivých skupin obyvatel v rámci těch regionů a států, nebo jestli chceme popsat rozvojovou úroveň té společnosti. Samozřejmě si musíme taky uvědomovat to, že ty statistické ukazatele jsou příslušné k danému regionu, k danému státu, to znamená, že ukazují nějaký průměr té situace, nějakou průměrnou situaci v tom daném místě. Proto musíme mít na paměti, že ten daný popis, ta daná statistika rozhodně nevystihuje většinou, tedy rozhodně nevystihuje situaci celé země. Vy můžete vidět tyhle ty obrázky vpravo. To je příklad Jihoafrické republiky, která sice je často dávána jako dobrý příklad africké země, která má vyspělou ekonomiku relativně bohatou. Nicméně z těch obrázků je patrné, že vlastně naráží na problém velkých společenských nerovností, velké nerovnosti, co se týče rozložení bohatství. Tak, pokud bychom se měli soustředit na ty ukazatele průměrné ekonomické výkonnosti jednotlivých států nebo-li národních ekonomik, tak asi tím hlavním ukazatelem, nejčastěji zmiňovaným i ve veřejných médiích, je hrubý domácí produkt, HDP, což je celková peněžní hodnota výrobku a služeb vytvořená na určitém území, tedy vlastně prakticky v mezinárodním srovnání se jedná většinou o státy, za určitou časovou jednotku, kde se udává obvykle 1 rok. Tohleto číslo, to HDP, je taková mantra, kterou často slyšíte možná někde v nějakých veřejných médiích, ve sdělovacích prostředcích. Myslím si, že je to tím, že prostě společnost je do značné míry závislá na číslech a dokud nebylo reprodukční číslo R, který vypovídá o tom, kolik covidových případů přibyde nebo ubyde, tak by to HDP bylo slyšet mnohem častěji, jako tomu bývalo v minulých měsících a letech. U toho HDP je důležité rozlišovat 3 určité jako dílčí statistiky. Tak určitě celkové HDP, které se váže k regionu, v případě Česka za rok 2019 je to asi o ničem nevypovídající číslo 250 miliard dolarů, které tedy poněkud lépe asi uvede to uvedení na tom celosvětovém žebříčku, co se týče HDP, a to je 46. místo na světě. Nicméně tohleto číslo samozřejmě vůbec nezohledňuje velikost těch jednotlivých ekonomik, která je dána pochopitelně počtem obyvatel nebo ekonomicky aktivních obyvatel v těch jednotlivých zemích. Proto často upozorňuji na to, že tohleto číslo je trochu zavádějící a u velkých států bude to HDP většinou poměrně vysoké. Pak tu máme poněkud více vypovídající ukazatel HDP na obyvatele, který tedy přepočítává těch 250 miliard na jednotku obyvatel. Takže jeden průměrný obyvatel České republiky vyprodukuje asi 23 000 amerických dolarů, což je v tom celosvětovém žebříčku poměrně podobné tomu předchozímu ukazateli. Dále, což je z těch 3 ukazatelů asi ten nejvíce vypovídající, je HDP na obyvatele v takzvané paritě kupní síly, která přepočítává HDP podle
v podstatě hodnoty peněz v jednotlivých ekonomikách, protože si musíte uvědomit a představit, že za stejný balík peněz si nekoupíte totéž v Česku nebo v Norsku. Já jsem to uvedl na nehynoucím, nestárnoucím příkladu piva, kolik piv si asi koupím v České republice za 500 a kolik si jich třeba koupím v Norsku nebo v Německu. Tady asi hodně, v Norsku třeba 2 nebo 3. Takže to je ta parita kupní síly, tedy určitě se nepřepočítává jenom na pivo, ale na takzvaný spotřební koš, který je souborem určitých služeb a produktů, které vlastně jsou typické pro všechny takové ty společnosti nebo spotřebu domácností a podle nich se počítá ta cenová úroveň jednotlivých zemí. Tak, určitě lze porovnat i meziroční přírůstky HDP, ale u tohohle bych spíš upřednostnil jak si zohledňovat jejich dlouhodobé průměry. To znamená růst HDP v určitém víceletém časovém úseku. A tam je potřeba si uvědomit, že nejrychleji rostou samozřejmě ty relativně slabé ekonomiky, které byly později industrializovány a globalizovány. To znamená, že nelze jako říct, že třeba Mongolsko je na tom mnohem lépe než Česká republika, protože má meziroční přírůstky HDP mnohem vyšší než my. U nás je ten průměrný roční přírůstek HDP asi 2%, což je skoro nic a dělá to asi 150. místo ve srovnání těch světových ekonomik. Ale pro ty západní rozvinuté země je to poměrně běžná situace. Abychom si to srovnali na úrovni Evropy, tady vidíte na levém obrázku HDP v bilionech amerických dolarů za rok 2019, kde je ta Česká republika tedy v těch nejnižších hodnotách, protože je to ale relativně malá ekonomika s relativně malým počtem obyvatel oproti těm ostatním zemím. Pokud to přepočtete na ty obyvatele, na ty jednotlivé obyvatele toho daného státu, tak už se vlastně posouváme do té prostřední kategorie. Pokud na tu paritu kupní síly, tak jsme na tom už výrazně jakoby lépe ve srovnání s těmi ostatními zeměmi, dokonce jako zhruba na úrovni těchto vyspělých západních zemích, jako je Francie nebo Spojené království. Tak, dál se dostáváme k tomu samému srovnání žebříčku jednotlivých zemí světa, tentokrát teda ne Evropy, ale světa. Asi je na tom potřeba, nebo chtěl jsem na tom ilustrovat tu velikost těch jednotlivých ekonomik, že hraje rozhodně roli počet obyvatel, ale nejenom to, určitě i jejich samotná ekonomická rozvojová úroveň. A taky jsem chtěl poukázat tu pozici té České republiky, že se vlastně nachází v obležení těchto zemí, které jsou tady vyjmenované. Zajímavým příkladem je vždycky to Portugalsko, které nás tak nějak doprovází, které je asi ekonomicky jako podobně výkonné jako ta Česká republika, je podobně stejně velká země. Pro srovnání jsem vždycky uváděl i Slovensko. Tady, pokud někdo dobře kouká, tak si může všimnout, že ty Spojené státy americké mají to HDP na obyvatele úplně stejné jako to HDP na obyvatele v paritě kupní síly, a to je z toho důvodu, že tedy všechny ty parity kupní síly, to znamená ta ekonomická výkonnost nebo nákupní síla, je přepočítávána do té americké měny, do těch amerických dolarů, tudíž tedy jako porovnávány s tou ekonomickou úrovní těch Spojených států, proto tedy tady je ta stejná hodnota. Tak, posuneme se dál. Tady vidíte určitě atraktivní grafiku toho, jak by se taky dalo to světové bohatství nebo světový hrubý domácí produkt vizualizovat. Takže ten zdroj How Much určitě doporučuji i pro vaši výuku. Je tam spousta zajímavých grafů, který by se daly použít i ve výuce. Česká republika je tady v tom velkým žlutým políčku zbytek světa, takže tam bude mít někde svůj malý kousíček z tohohle toho.
Tak, určitě to HDP není jako samospásný, je potřeba ho kritizovat samozřejmě, je potřeba si uvědomit, k čemu se určuje. To HDP určitě nezohledňuje produkci domácností, to znamená to, co si vy vypěstujete a vyrobíte sami doma. A tato produkce těch domácností nebo nějakých, řekněme, drobných komunit může být velice významná, zejména v těch rozvojových zemích. Nechci tím jako říct, že by ty rozvojové země třeba nebyly chudí, to určitě ne, ale myslím si, že tyhle ty faktory jako nějakého domácího zemědělství vůbec nejsou zohledňované v tom HDP, takže je potřeba si i tohleto uvědomit. To HDP taky nezohledňuje šedou ekonomiku, která podle Mezinárodního měnového fondu vytváří asi třetinu HDP, dokonce i tedy v rozvinutých zemích, v tranzitních ekonomikách, jako je Česko, je toho ještě o něco víc, asi 40%. Ta šedá ekonomika neznamená tedy jenom jaksi to, že někdo okrádá stát v podobě daňových úniků nebo práce na černo, ale i ten první bod, vlastně tu produkci domácností a další aspekty. To HDP samozřejmě taky nezohledňuje tu vnitřní rozmanitost té ekonomiky. To znamená, že ta tvorba hrubého domácího produktu je dána určitě nějakými jaksi významnými jádry. V České republice třeba Prahou, nicméně na té tvorbě celkového HDP se podílí i ty ostatní regiony, a to tedy výrazně menším podílem. Určitě jsou tady vedle toho HDP i další ukazatele ekonomické výkonnosti, jako třeba hrubý národní produkt, který tedy zohledňuje jaksi výrobu nebo produkci všech českých firem nebo všech českých občanů bez ohledu na to, kde je ta produkce vykonávána. To znamená, že i zohledňuje ty české firmy v zahraničí, naopak zase nezohledňuje zahraniční firmy v Česku. Tak. Dále třeba produktivita práce nebo ukazatele nezaměstnanosti, které po celé Evropě jsou vlastně relativně nízký v poslední době. To Česko s těmi 2% ekonomicky aktivních obyvatel, tedy nezaměstnaných, je nejnižší číslo v rámci Evropské unie v současné době. Podle mého názoru, co je přínosné, je zohledňovat ukazatele příjmové nerovnosti jednotlivých zemí, které poukazují tedy na rozdělení příjmů v rámci těch jednotlivých ekonomik a nepřímo tedy i zohledňují ty rozdíly mezi bohatými a chudými, zase v rámci určitého regionu nebo země. Tyto statistiky se nazývají například Giniho index, anebo můžeme počítat prostě podíl obyvatel s příjmem pod hranicí chudoby, anebo podíl příjmů připadajících na určitý podíl populace. To si můžeme zohlednit nebo ilustrovat právě tady na tom příkladu, kde vidíte příjmy nebo seznam světových zemí podle příjmů připadajících na nejbohatších 10% obyvatel. Takže vidíte, že Česko je v tomhletom ohledu na tom relativně dobře, nebo dobře, jak se to vezme. Prostě podíl těch 10% nejbohatších lidí na celkových příjmech v daném státu za určité období je relativně nízký. To znamená, že 10% nejbohatších lidí nebo lidí s nejvyššími příjmy vydělá 20% těch příjmů z celkového balíku těch příjmů, které připadají na celkovou populaci toho státu. Oproti tomu třeba v Jihoafrické republice je ten rozdíl těch příjmů mezi bohatými a chudými opravdu extrémní, takže 10% nejbohatších lidí získá polovinu celkových příjmů, které jakoby získávají všichni lidé v té dané zemi. Naopak, druhá strana těch nůžek, příjmy připadající na nejchudších 10% obyvatel a zase na špici této statistiky je Česká republika, kde jsou relativně vysoké ty příjmy těch příjmově nejchudších skupin obyvatel 42% a oproti těm 21,5% těch nejbohatších obyvatel. Na chvostu téhleté tabulky by byla znovu ta Jihoafrická republika někde těsně před tou Venezuelou, kde vlastně
10% nejchudších obyvatel získává nebo vydělává pouze polovinu procentního bodu těch příjmů, které připadají na celou tu Venezuelu. Tak. Myslím si, že je důležitý si uvědomit v tomto případě, nevím, jestli jsem něco důležitého nepřeskočil, ano, že ukazatele ekonomické výkonnosti určitě nezohledňují taky ty nepeněžní faktory kvality života, protože vy si asi dokážete představit, že peníze nejsou všechno a kvalitu života nelze měřit pouze těch ukazatelů ekonomické výkonnosti, proto je tady zohledňována v určitých ekonomických nebo spíše ukazatelích jaksi kvality života řada jiných faktorů, jako je vzdělávání, volný čas, zdravotní péče nebo kvalita životního prostředí. Proto bylo vyvinuto několik komplexních hodnotících ukazatelů. A ty ukazatele by se asi daly rozdělit do 3 skupin. To jsou ukazatele lidského rozvoje nebo lidského kapitálu, pak ukazatele celkové rozvojové úrovně a kvality života a pak ukazatele lidského štěstí. Co se týče toho lidského rozvoje nebo lidského kapitálu, to je vlastně soubor vlastností jednotlivých, možná v tomhletom ohledu spíše ekonomicky aktivních jedinců, ale vlastně každého člověka, který se stává ten lidský kapitál tedy z jeho schopností, dovedností, jeho inteligence, přirozeného talentu, možná i ochoty pracovat, zkušeností, znalostí a jeho fyzického zdraví. No a ten se dá měřit třeba formou nějakého složeného indikátoru indexu lidského kapitálu, který hodnotí tedy 3 vybraná kritéria, která zohledňují jaksi zdraví populace, vzdělanost populace a úmrtnost. Jak spolu souvisí tyhle ukazatele lidského kapitálu a produktivita práce? Vlastně jsou navzájem přímo závislé, protože čím vyšší je ten lidský kapitál, vzdělání, zdraví a tak podobně, tak tím vyšší je i ta produktivita práce a větší ekonomická výkonnost toho daného státu nebo regionu. Takže, jak už jsem říkal, ten index lidského kapitálu se skládá z jednotlivých těch proměnných a Česko je v tom konečném součtu těch indikátorů na stupnici od 0 do 1 někde na 24. místě ve světě. Možná známější je index lidského rozvoje, který tedy taky zohledňuje zdraví a vzdělání, ale přidává i tu ekonomickou výkonnost, tedy hrubý národní příjem, to znamená něco podobného jako ten hrubý domácí produkt. Česko tedy v tomto indikátoru v roce 2018 bylo na 26. místě na světě, jak můžete vidět, tedy vy vidíte ten index toho lidského kapitálu v té tabulce vpravo ve srovnání s jinými státy. Tak, pak tu máme i další ukazatel celkové rozvojové úrovně daných regionů a kvality života v daných regionech, jako je index štěstí, který taky zohledňuje HDP na obyvatele, ale taky sociální podporu ze strany státu nebo naději dožití a další řadu indikátorů. Ten vychází z národní statistik a z dotazníkových šetření prováděných v těch jednotlivých národních státech. Česko se v tomto ohledu umístilo na 20. místě na světě v roce 2019. Nejšťastnější z tohohle ohledu, jako v uvozovkách nejšťastnější, nelze to pak samozřejmě brát doslova, jsou ty severské země, jako Finsko, Dánsko, Norsko nebo Island. No teď je otázka, jestli to štěstí vlastně souvisí s tou ekonomickou výkonností, s těmi penězi, která ta národní ekonomika generuje. A to popisuje ten graf spokojenost versus HDP, že ty ukazatele ekonomické výkonnosti do značné míry jako poukazují na tu kvalitu života nebo souvisí s těmi indikátory kvality života. Nicméně je třeba si uvědomit, že to HDP nebo hrubý národní produkt je v určité formě vlastně už obsaženo v těchto indexech
štěstí a indexech kvality života, jak jsem ukazoval v těch jednotlivých kritériích, které jsou tady zohledněny jako HDP na obyvatele. Takže to, jak si uměle zkresluje tuhletu statistiku. A pak se taky zdá, že existuje určitý bod zlomu, kde ten další ekonomický růst už neznamená růst kvality života, která se teda pak paradoxně snižuje. A to je pak dobře znát na nějaké jaksi mikroregionální úrovni jednotlivých měst, třeba zrovna těch globálních megalopolí typu Londýn, kde vlastně sice ta ekonomická výkonnost toho města nebo toho regionu přilehlého výrazně stále roste, nicméně vlastně ta spokojenost těch obyvatel postupem času klesá, třeba z důvodu přelidnění nebo velké dopravy, špatného životního prostředí obecně. Tak, tady to je mapa ukazatele indexu štěstí, kde vlastně celá ta Evropa je v těch zelených číslech. Je potřeba samozřejmě se na to dívat trochu kriticky, protože se určitě ti tvůrci toho indikátoru neptají všech a vychází to samozřejmě částečně i z těch statistických ukazatelů, které jsou do značné míry subjektivně vybrané. Co se týče struktury ekonomiky v rámci jednotlivých zemí i v rámci Česka, tu lze samozřejmě hodnotit z hlediska několika kritérií a nejčastěji se to dělá podle podílu jednotlivých odvětví na hrubém domácím produktu a na zaměstnanosti. To znamená, kolik zaměstnaných připadá na zemědělství, kolik na průmysl a kolik na služby v daném regionu nebo státu. Česko tedy lze považovat z tohohle úhlu pohledu za velice průmyslovou zemi, protože asi 37% zaměstnaných působí v průmyslu, což je nejvíce průmyslová země v Evropě, nebo nejvyšší míra této statistiky v Evropě. Pokud se podíváte na statistiku Českého statistického úřadu, to číslo bude úplně jiné, protože já jsem zrovna tady vycházel se statistik Světové banky, protože Český statistický úřad odděluje jak průmysl od stavebnictví, který má v České republice podíl asi 7% na zaměstnanosti, takže tady vlastně v těch ukazatelích té Světové banky je to stavebnictví započítáno do toho průmyslu. Na služby pak teda připadá asi 60% a tahle ta úroveň je tedy relativně nízká z důvodu té vysoké úrovně toho průmyslu. Obecně jde teda říct, že vyspělé západní ekonomiky mají většinu zaměstnaných právě ve službách, minimum zaměstnaných jako v řádu jednotek procent v zemědělství a pak nějaké drobné desítky procent v tom průmyslu. Samozřejmě závisí na velikosti státu taky. Tak, co je ale důležité z hlediska současného postavení těch západních zemí, a jejich ekonomickém postavení v těch žebříčcích jednotlivých ekonomik je jejich úroveň znalostní ekonomiky, znalostního sektoru, takzvaného kvartéru, to je součást toho sektoru služeb, který se někdy, to asi víte, ještě navíc jako vyčleňuje z toho sektoru služeb. A jsou to tedy znalostně náročné služby jako práce v médiích, v IT, v kreativním a zábavním průmyslu nebo ve vědě a výzkumu. No a ta kvalita a velikost toho kvartérního sektoru, to znamená podíl jako zaměstnaných v tomhletom kvartérním sektoru, určitě odpovídá nějakému potenciálu pro inovativnost ekonomiky a ta inovativnost ekonomiky dál je tedy jakousi komparativní výhodou při nějaké konkurenceschopnosti jednotlivých národních ekonomik na mezinárodním trhu. Tak. A co ta inovativnost vlastně znamená? No to je taková schopnost toho státu nebo regionu vytvářet a prodávat nové produkty, to znamená výrobky i služby, nějakými novými způsoby, které jsou tedy většinou levnější, to znamená efektivnější, ale třeba i ekonomičtější, více schůdné pro nějakou sociální složku pro společnost. Tak, nepřímo se tohleto dá, ta úroveň té znalostní ekonomiky taky měřit náklady vynaloženými na vědu a výzkum. V České republice
to, ta suma dělala asi 1 nebo necelá 2% hrubého domácího produktu, čímž Česká republika zaujímala 19. místo na světě, a na tom grafu a mapě vpravo můžete vidět ty ekonomiky, které vlastně vynakládají největší výdaje z podílu na HDP na vědu a výzkum, a na mapě můžete vidět ty nejvíce inovativní ekonomiky nebo země světa rozdělené podle inovativnosti z několika kritérií dohromady spojených do nějakého inovačního skóre, kde je to Česko takové jako nadprůměrné, řekněme. No a na to složení těch ekonomických aktivit, které se jako v Česku dějí, se dá koukat i z pohledu zahraničního obchodu. Česká ekonomika je poměrně exportní ekonomikou, to znamená, že ta úroveň toho, co se vydělá exportem, je asi v hodnotě 3/4 hrubého domácího produktu. Ta importní hodnota toho, co se zase zpět doveze, je asi 69%. Tak, můžete si všimnout na těch obrázcích té struktury toho exportu, co se týče těch výrobků a služeb. Ty služby na tom exportu nehrají asi zase tak vysokou roli. Tady, co se týče toho průmyslu, můžete vidět, že ta česká ekonomika je relativně silně jakoby závislá na exportu strojírenských výrobků, hlavně tedy aut, která tvoří asi 10% toho českého exportu. Tyhle ty pěkné grafy vychází z Atlasu ekonomické komplexity, taky doporučuji ten zdroj pro srovnání jednotlivých národních ekonomik s ohledem na jejich import a export. A nejenom s ohledem tedy na tu strukturu, to znamená v jakých oborech nebo jaké produkty ty jednotlivé ekonomiky vyváží a dováží, ale komu, s kým tedy v tom zahraničním obchodu spolupracují. A tady je zase příklad České republiky, co se týče exportu. Takže česká ekonomika, to asi víte, to je poměrně známá věc, je poměrně silně závislá na zahraničním obchodu s těmi sousedními zeměmi, zejména tedy s Německem. Taky se jako říká někdy trochu hanlivě té České republice 17. spolková země, že je vlastně silně provázaná s tou německou ekonomikou. To hodně souvisí s tím automobilovým průmyslem a strojírenským průmyslem. Nicméně, i když jsem teda tady zmiňoval, že jsme poměrně závislí na vývozu strojírenského zboží, tak to spektrum těch strojírenských výrobků je tak široké, že ta česká ekonomika je dá se považovat za velmi diverzifikovanou, různorodou a komplexní, což lze ilustrovat tím, že si vlastně tu českou ekonomiku nebo ten její export porovnáváme s jinými ekonomikami. To Rakousko je tady zmíněné z toho důvodu, nebo i to Slovensko, i jako země, které jsou nám blízké a relativně podobné. U toho Rakouska si lze všimnout teda mnohem většího významu toho sektoru služeb, nejen s ohledem na cestovní ruch, ale i ostatní služby. Lucemburskou ekonomiku jsem sem dal z důvodu, že je to ekonomika právě extrémně zaměřená na služby, a to zejména tedy ty bankovní a finanční služby. Slovenská ekonomika je taky zajímavá tím, že je vlastně ještě mnohem víc závislá na vývozu těch strojírenských výrobků, zejména aut a součástí aut nebo jiného zboží pro automobilový průmysl. Rusko jsem sem dal pro srovnání, že na rozdíl od těchto relativně vyspělejších ekonomik, jako je to Slovensko, Česko, Rakousko, je silně závislé na vývozu vlastně primárních surovin, ne tedy hotových výrobků, ale primárních surovin v podobě zejména té ropy a i dalšího přírodního bohatství.
Tak, tady vidíte ty statistiky toho Českého statistického úřadu z hlediska tedy zaměstnanosti v průmyslu. Tady vidíte, že to vlastně je trochu jiné, že se ta statistika liší od té statistiky té Světové banky a to jsem říkal, že ten rozdíl je právě v tom stavebnictví. Tak, jenom stručně bych tedy připomenul nějaké regionální rozdíly v rámci regionu Česka. Tady na tom prvním grafu HDP na obyvatele je vidět, jak se rozevírají ty nůžky mezi Prahou a ostatními regiony, i když všechny regiony v podstatě dlouhodobě ekonomicky rostou, tak ta Praha jim velmi, velmi rychle utíká. Obdobná statistika je i v tom prostředním grafu. Napravo vidíte třeba pro srovnání obecnou míru nezaměstnanosti, která je vlastně extrémně nízká v rámci všech regionů a myslím si, že by byla chyba se pouštět do nějakého hodnocení z toho hlediska, že některé regiony jsou na tom velmi špatně a některé velmi dobře. Karlovarský kraj může být třeba jako hůře hodnocen v tomto ohledu z hlediska nějaké sezónní nezaměstnanosti v cestovním ruchu, která samozřejmě jako roste mimo hlavní turistickou sezónu, takže v zimě. Co tu máme dál? No, ukazatele kvality života v regionech, těch je taky celá řada a obecně se tím zabývá třeba firma Obce v datech, to znamená její výsledky jejího šetření jsou sice prováděny jenom na 206 obcích v rámci Česka, ale jsou to většinou ta větší města, takže to určitou vypovídající hodnotu má. Tato firma zase hodnotí ta města nebo ty obce s ohledem na nějaké statistické ukazatele zdraví, životního prostředí, materiálního zabezpečení, vzdělání, mezilidských vztahů a služeb. No a z té mapy možná si jde povšimnout, ale i z těch výtahů tady z toho žebříčku, že nejlépe na tom jsou obce v okolí Prahy a Brna a nejhůře vlastně obce v severozápadních Čechách, v Ústeckém kraji a v Moravskoslezském kraji. Tak samozřejmě těch statistik, kterými se dá ta úroveň těch krajů nebo jednotlivých měst porovnávat, je celá řada, jako je třeba hrubá měsíční mzda nebo podíl osob s vysokoškolským vzděláním. Myslím si, že tady se dá vlastně najít spousta aplikací do výuky. Studenti nebo žáci si můžou vytvářet nějaký samostatný indexy, kde spojují jednotlivé ty ukazatele dohromady a pokusí se tak jako stanovit nějakou celkovou životní úroveň v těch jednotlivých krajích. Základem asi veškeré té aplikace do výuky je vždycky porovnávání té země nebo regionu podle určitého vybraného ukazatele, ale mě by zajímalo, nebo z hlediska té výuky by mi připadalo zajímavější, kdyby tyto úrovně těch statistických ukazatelů byly jaksi konfrontovány těmi studenty z hlediska nějakých kvalitativních dat, to znamená nějakých jako příběhů obyčejných lidí nebo nějakých novinových článků, které by poukazovaly na to, že třeba ta statistika není úplně přesná nebo se netýká všech skupin obyvatel nebo všech jaksi rozvojových témat v té společnosti, že prostě navzdory třeba vysoké ekonomické výkonnosti se v té Praze dá najít řada problémů. Tak. Teď už ale k těm samotným tématům, kterými se může ekonomická geografie česká, nejenom česká, vlastně ekonomická geografie obecně zabývat. První, které jsem vybral, je rozmístění ekonomických aktivit. To je dáno samozřejmě několika nebo mnoha proměnnými. Můžeme tady jmenovat ty tradiční lokalizační faktory, které asi dobře znáte, které i já si pamatuju ze základní a ze střední školy, že jsou to vesměs jako zeměpisné geografické faktory, které hrají roli v
tom, kam se daný průmysl nebo daná firma umístí. Takže tyto faktory mohou být například přírodní, jako je relief. Pokud chcete udělat asi lyžařský centrum, tak ho nebudete dělat na placce. Jako jsou surovinové zdroje, uhlí budete těžit tam, kde je uhlí, to je jednoduché, nebo energetické zdroje. Pak nějaké ekonomicko-technologické faktory, jako je infrastruktura v podobě třeba tady západního nádraží v Ústí nad Labem, který je důležitý pro ty chemické závody poblíž. Blízkost trhu jako odbytiště, když třeba mluvíte o potravinářském průmyslu, tak aby se to neskazilo, tak musí být blízko ten trh, to odbytiště. Pracovní síla s ohledem na její kvalifikaci, to znamená vzdělaná třeba pracovní síla, anebo pracovní síla s ohledem na její množství, že třeba potřebujete pro tu výrobu spíše větší množství méně kvalifikovaných pracovníků. A další sociopolitické faktory, které třeba tady jmenuje ten bičík s Janským, jako jsou nějaké společenské, historické a strategické nebo subjektivní faktory, kterým se budu dále věnovat. No a teď si myslím, že tady je zase jako určitá vhodná příležitost, jak tyhle ty faktory aplikovat do výuky, že lze vybrat třeba nějakou firmu nebo odvětví ve svém okolí a zhodnotit tyhle ty lokalizační faktory, které vlastně vedly toho podnikatele původně k tomu, aby tam tu firmu umístil v tom regionu, ale jestli tyhle ty faktory lokalizační přetrvávají i do dneška, nebo jestli jsou spíše jakoby věcí nějaké tradice a setrvačnosti toho, že ta firma stále působí v daném regionu na určitém místě. No a jenomže já si myslím, že v současné době hraje prostě mnohem větší roli než tyhle ty tvrdý faktory, spíše ty sociální, historické souvislosti, které určují to, že v některém regionu nějaké odvětví přetrvává, v některém upadne. Určitě z pohledu takzvané evoluční ekonomické geografie je dáván velký důraz na nějaký vývoj, tradici a historii odvětví v daném regionu. Tam je teda důležitá ta samotná tradice toho, že tady prostě vyrábíte to, co tady bylo vyráběno odedávna, a nejenom z hlediska jako nějaké zakořeněnosti takzvané. To znamená, že ti aktéři nechtějí, nebo provozovatelé firm nechtějí ustat s tím svým odvětvím, protože nic jiného neumí, ale i z důvodu toho, že vlastně v těch regionech existuje určitá forma infrastruktury, která je typická pro určitá odvětví, jako je třeba sklářský průmysl v Teplicích, a proto už se vlastně nevyplatí ty jednotlivé fabriky přesouvat někam jinam, protože i když třeba ty původní lokalizační faktory v podobě nějakých surovinových zdrojů už nepřetrvávají, tak vlastně ten kapitál v podobě těch vybavení těch určitých fabrik přetrvává dál, a taky v podobě té kvalifikované pracovní síly, která v tom regionu stále je. Tak. Samozřejmě tyhle ty tradiční odvětví určitě do značné míry naráží na nějakou globální konkurenci po tom, co se česká ekonomika globalizovala a byla otevřena nějakému světovému trhu. To znamená, že pokud chtějí tyhle ty odvětví přežít, tak se musí nějakým způsobem inovovat, transformovat, odlišit tu svoji původní výrobu a specializovat ji. Odlišit ji tedy od té výroby, která je vykonávána třeba někde v Číně, protože tam je základním tím lokalizačním faktorem ta cena té pracovní síly nebo dostupnost těch surovinových zdrojů. My tu nemáme extrémně levnou pracovní sílu ani dostupné surovinové zdroje, proto musíme prostě stavět na něčem jiným, odlišit tu výrobu nějak. Takže ty nekonkurenceschopné podniky, které tu výrobu nedokážou odlišit a inovovat, upadnou, jako je například textilní průmysl. Tady ta textilka je konkrétně ve Vejprtech, teď už je asi úplně kompletně zbouraná, si myslím.
A jiné podniky se naopak dokázaly s tou konkurencí na světových trzích vyrovnat. A to je třeba příklad toho děčínského Čárdferoxu, který vyrábí jaksi zásobníky na skapalněné plyny, třeba oxid uhličitý nebo i zemní plyn pro jiná průmyslová využití. V případě třeba té teplické sklárny si můžeme všimnout nějakého posunu z výroby tabulového skla nebo nějakého toho skla pro výrobu nádobí na nějaké bezpečnostní architektonické sklo a sklo pro automobilový průmysl. To je vlastně ta globalizace té výroby v praxi. Důležité jsou ovšem i ty sociální faktory, to znamená schopnosti, dovednosti a vazby jednotlivých aktérů, třeba majitelů těch firem a politicky aktivních jako lidí, takže té politické reprezentace těch regionů, které rozhodují o rozvoji toho území, tedy ten lidský a sociální kapitál. Tak, ta ekonomická úspěšnost regionu teda souvisí s celou řadou neekonomických faktorů, to znamená s kvalitou životního prostředí, s kvalitou společenského života nebo vyžití v daném regionu, protože na to ve skutečnosti ta ekonomická aktivita dále navazuje. Pokud se ve městě bude špatně žít, pokud to bude špinavý a nebezpečný město, nebude tam chtít nikdo kvalifikovaný bydlet, nebude tam moct sehnat práci a proto ta ekonomická aktivita a vyspělost toho regionu nebude tak vysoká, jako pokud to město bude hezký, aktivní, bude tam co dělat. V takovém případě pak tam ty podnikatelé mohou zůstávat a působit. A v neposlední řadě mezi tyhle nový nebo sociální faktory, myslím tím lokalizační faktory ekonomiky, patří taky regulace trhu v podobě nějakých zákonů, vládních nařízení, cel nebo ekologických nařízení. Tady si můžete představit třeba limity těžby, nebo jsou tu určitá embarga, která hrají roli jaksi na tom celosvětovém trhu, nebo i covidová opatření, které vlastně regulují výrazně v současné době nějaký ekonomické dění obecně. Nebo daňové pobídky, které vlastně jsou třeba dávány nějakým přímým zahraničním investicím v podobě výrobních hal někde na předměstích v současné době. Tak, pokud si to teda jako nějak sesumírujeme, tak můžeme říct, že důležitou roli v té ekonomické úrovni těch západních rozvinutých zemí hrají znalosti, které jsou jako zásadní komparativní výhodou a lokalizačním faktorem jakékoliv ekonomické aktivity. Ne jakékoliv, ale té konkurenceschopné ekonomické aktivity v rozvinutých zemích. To znamená, že ti aktéři, to znamená podnikatelé a jejich pracovní síla, mají určité kompetence, které nesou ten inovační potenciál daného odvětví nebo daného regionu. Tak, a některé ty znalosti dokonce jsou zakořeněné v tom regionu, to znamená, že se předávají z generace na generaci. To bylo dobře, myslím si, vidět na příkladu třeba toho sklářského průmyslu v těch Teplicích. Úspěšnost jednotlivých regionů taky hodně souvisí s přidanou hodnotou jednotlivých ekonomických aktivit, které se vlastně vykonávají v těch daných regionech. Můžeme rozlišovat regiony s vysokou a nízkou přidanou hodnotou, nebo lépe řečeno odvětví. A ta vysoká přidaná hodnota vzniká tam, kde je dobře aplikovaná nebo dobře využívaná lidská práce, kvalifikovaná lidská práce. To znamená, že tam se vyskytují odvětví se zapojením výzkumu, vývoje, designu a marketingu, jak už jsem o tom mluvil dříve. Naopak tu máme regiony nebo odvětví, které se soustředí na nízce kvalifikovanou lidskou práci. To jsou odvětví montážní a
jaksi subdodavatelská odvětví, například výroba součástek pro ten automobilový průmysl. Nezáleží tady na samotné značce, to znamená, nezáleží na tom, jestli vám v daném regionu působí Volkswagen, ale záleží na tom, jaký druh výroby ten Volkswagen v tom vašem regionu nebo v té vaší zemi vykonává. Jestli tam je ten výzkum a vývoj, nebo ten prodej, nebo jestli se tam to auto jenom smontuje, nebo jestli se tam smontují jenom ty světla do toho auta. Ano. Rozdíl mezi teda těma nekvalifikovanýma regionama a kvalifikovanýma regionama je vlastně ten, že u těch kvalifikovaných regionů dochází většinou ke spolupráci jaksi veřejné sféry, té podnikatelské sféry a sféry vědy a výzkumu, kde si musí navzájem tyhle ty 3 segmenty pomáhat, tak aby mohla produkce těchto biznisů, těchto průmyslových výrobců být inovativní a konkurenceschopná na globálním trhu. Důvodem, proč bychom tohleto měli propagovat, tyhle ty znalostně náročné produkce nebo výroby, je, že odvětví s tou velmi nízkou přidanou hodnotou jsou velmi zranitelná z hlediska konkurence toho regionu, například montáž. A vy si můžete všimnout tohoto titulku, protože ty montovny, které tady jako v regionu máme, i když tohle je příklad z Plzeňského kraje, a vy si můžete v tomhletom představit třeba průmyslovou zónu Triangle, Josef, Krupka a další průmyslové zóny napříč Ústeckým krajem, který vlastně jsou dost často z hlediska zaměstnanosti místního obyvatelstva dost závislé na tom, jak se rozhodnou jednotliví ti zaměstnavatelé, kteří jsou obvykle přilákáni na to dané místo nějakými pobídkami ze strany státu, to znamená, že třeba po 10 let nemusí platit daně z nemovitosti a ve chvíli, kdy skončí tahle ta investiční pobídka ze strany státu, tak můžou odplout prostě někam jinam, kde si najdou levnější nekvalifikovanou pracovní sílu a bude celkově ta jejich výroba méně nákladná. Takže můžeme obecně říct, že i z hlediska specializace a rozmanitosti regionů lze rozlišovat ty jednotlivé regiony a státy na méně úspěšné a úspěšné, protože ty regiony s tou rozmanitější ekonomikou jsou většinou méně zranitelné než ty regiony, které jsou silně specializované, jako například uhelné regiony nebo ty regiony, kde velkou roli pro zaměstnanost hrají právě tyhle ty průmyslové parky zaměřené pouze na montáž. Tak, dalším tématem je význam globalizace a její lokální projevy. Vlastně už navážu na to, co jsme tady říkali v těch předchozích slajdech. Globalizace obecně by se dala definovat jako soubor procesů, které prohlubují a rychleji propojení společnosti na globální úrovni. Ta globalizace má celou řadu projevů, ekonomických, politických, kulturních i sociálních. Mezi těmi ekonomickými lze určitě jmenovat velkou provázanost a rostoucí provázanost na poli národních nebo státních ekonomik, terciarizaci ekonomik, to znamená růst sektoru služeb a růst významu té znalostní ekonomiky. Z těch politických určitě největší význam má růst významu mezinárodních uskupení, jako například Evropská unie, ale ve světě bychom našli těch uskupení celou řadu. A pak tu máme nějaká kulturní specifika globalizace, jako je zbližování kultur skrze média a spotřebu. Všichni chodí do mekáče, všichni pijou Coca-Colu. Ne všichni, přeháním to. Sociální faktory globalizace, mezi ty určitě patří jako růst ekonomických rozdílů mezi jednotlivými státy a regiony. To znamená, že sice se přesouvá to měřítko, ve kterým ta jaksi ekonomika nebo ty ekonomické aktivity probíhají, ale ten rozdíl mezi bohatými a chudými neustále roste.
protože se posilují i vztahy nadřízenosti a podřízenosti mezi geografickými oblastmi. Můžeme si představit globální města zase, jako je ten Londýn a New York, a mezi periferiemi, jako jsou třeba nějaké země s nekvalifikovanou a lacinou pracovní silou, což lze dobře demonstrovat na tomhletom obrázku, který je satirou vlastně na výrobu firmy Nike, kde se ty kvalifikované procesy koncentrují určitě ve Spojených státech zejména, a ty nekvalifikované v podobě jaksi montáže, konkrétně teda v případě těch textilních závodů toho šití se koncentrují spíše v těch asijských trzích. Tak, ta globalizace samozřejmě nepřichází sama, má určitě nějaké politické předpoklady, jako je existence volného trhu a taky existenci informačních a komunikačních technologií, například důležité pokrytí internetem nebo i levná doprava, takže vlastně všechno se zrychluje. Zrychlují se informační toky, finanční toky i materiální toky, co se týče těch bod, které vlastně lodí cestují z té Asie po celém světě. Jak už jsem říkal, důležitá z hlediska ekonomické výkonnosti jednotlivých regionů je pozice výroby v globálních výrobních sítích a řetězcích. Ty řetězce dávají dohromady nadnárodní firmy a na nich závislí dodavatelé. Ty jednotlivé nadnárodní firmy mají vlastně nějakou takovou pavoukovitou strukturu, kde na vrchu je nějaké ředitelství a pod ním jsou nějaké montážní závody, vlastně až úplně na konci té struktury. A ty jednotlivé fáze výroby jsou navzájem důkladně propojené, navazují na sebe, a umístění jednotlivých výrob nebo jednotlivých poboček vychází z komparativních výhod. To znamená, že ta nejnižší jaksi stáž nebo etáž té výroby bude umístěna v místech, kde je levná pracovní síla, protože tam se většinou provádí ta montáž. Naopak ty vysoce kvalifikované práce budou třeba v blízkosti toho ředitelství v nějakých těch evropských nebo globálních městech, jako je ten Londýn, Tokio, New York. Důležitá i z našeho hlediska, tedy té ekonomické geografie Česka, je i otázka přímých zahraničních investic. Na příkladu Česka si to můžeme ilustrovat jako vstup zahraniční firmy do české ekonomiky. To se může stát několika způsoby. Buď to, že ta zahraniční firma založí novou pobočku takzvaně na greenfieldu, na zelené louce, což můžete vidět na příkladu těch průmyslových zón na tom obrázku vpravo. Pak taky akvizice pomocí brownfieldu nebo prostřednictvím brownfieldu, takzvaného odkupu stávajícího podniku a změnou odvětví činnosti. To je situace, která vlastně nastala u většiny nějakých českých firm, které byly pohlceny zahraničními investory po roce 1990. Takže by to mohl být i ten příklad zase té teplické sklárny, která sice byla celá jako pohlcena zahraničním investorem, dnes je to teda ta japonská firma AGC. Nicméně její činnost, to znamená ta orientace na tom světovém trhu, se výrazně jako pozměnila. A pak může docházet k fúzi podniku, to znamená, že ta firma je jako odkoupena zahraničním investorem, nicméně ta stávající činnost se nějakým způsobem nemění, a to je dost často příklad firem zaměřených na služby, jako například fúze ČSOB třeba. Tak, ty ekonomické dopady vlastně dění nebo té ekonomické aktivity jednotlivých firm hodně závisí tedy na pozici té pobočky v tom výrobním řetězci té nadnárodní korporace.
Můžeme si všimnout, že v případě tady těchto firm na Zelené louce, těchto montážních firm, které jsou tady uvedené na příkladu průmyslové zóny Triangle, několika pozitiv a příležitostí, ale zároveň celé řady jako negativních dopadů tohoto způsobu výroby v těch regionech. Takže mezi ty pozitiva určitě bezesporu patří vznik pracovních míst, rychlý vznik pracovních míst v místech, kde ta místa jako rychle taky zanikala. To znamená, že třeba v tom uhelném průmyslu zanikla a bylo potřeba ta pracovní místa vynahradit rychle. Taky určité daňové příjmy samozřejmě, zejména pro ty obce, ve kterých ty průmyslové zóny leží. A taky do určité míry i dochází k modernizaci těch průmyslových odvětví, ke zvýšení konkurence vlastně v tom národním trhu, pokud tam přijde nějaká nová firma. Co se týče těch hrozeb a negativ, tak samozřejmě se může stát, že tyhle ty nově příchozí zahraniční firmy zlikvidují ty domácí podniky, což se stalo samozřejmě u těch odvětví toho textilního průmyslu. To už jenom samozřejmě souvisí s tím vstupem na ten globální trh s těma textiliema, ne úplně se vstupem jako nových podniků na český trh. Určitě to stojí i nějaký náklady stát, protože ten dává ty investiční pobídky v podobě nějakých daňových úlev těm zahraničním firmám, které chce nalákat do těch, řekněme, třeba i strukturálně postižených regionů, jako je Ústecký kraj. Tyhle ty nově příchozí firmy mají samozřejmě slabou provázanost s tuzemskými dodavateli. To znamená, že nejsou dostatečně zasíťované v té nové zemi, kam přichází, a proto tady taky hrozí to riziko odchodu ze země. A to zejména pokud se změní nějaké ty podmínky, ty lokalizační faktory, které tu firmu přiměly k tomu, aby se vlastně do té země přistěhovala. To znamená třeba ta levná pracovní síla. Takže tohleto riziko toho odchodu třeba vzrůstá tím, že se zvyšuje minimální mzda. Tyhle ty firmy taky mají často významné dopady na životní prostředí a ten obrázek to úplně ideálně ilustruje tím záborem té zemědělské půdy vlastně v té vyloženě zemědělské oblasti toho Poohří. Tady si můžeme všimnout některých příkladů těch forem zahraničních investic v rámci České republiky. Už jsem mluvil o tom AGC, to už asi dál nebudu rozebírat. Dalším podobným příkladem vlastně působení té zahraniční firmy na takzvaném brownfieldu, na místě dříve využívaném k podobnému odvětví průmyslu, který se ale postupem času nějakým způsobem transformoval a vyvinul, je společnost Unipetrol, tady u Litvínova, to je Litvínov a tohle je záluží mezi Mostem a Litvínovem. To asi znáte. Do současné doby je to vlastně největší zaměstnavatel v Ústeckém kraji, největší firma v Ústeckém kraji. Z hlediska počtu zaměstnanců, akorát, že pokud si to srovnáte třeba s rokem 1985, kdy ta firma měla 12,5 tisíce zaměstnanců, tak dneska jich má asi 2,5 tisíce. Je to taky tím, že se rozdrobila na řadu malých firm, který působí v tom areálu, ale už to není prostě ta chemička, už to není ten Unipetrol. Tak, co se týče té fúze, můžeme jmenovat třeba Škodu Auto, která vlastně asi do určitý míry si jede to svoje, na čem započala, a i když samozřejmě je patrné podle aspoň vzhledu aut to, že do určitý míry musí přebírat ty vzorce toho nadnárodního koncernu Volkswagen. A příkladem té firmy vzniklé na Zelené louce je třeba pneumatikárna Nexentire, která je právě v té průmyslové zóně, kterou jsem ukazoval předtím, to je ten triangle u Žatce mezi Chomutovem, Žatcem a Mostem, snad asi, proto se to nazývá triangle. Tak a ta se vlastně okamžitě stala taky jedním z největších zaměstnavatelů v Ústeckém kraji, možná časem bude i největší, protože se tady budou dostavovat další výrobní
haly. Je to docela pěst na oko. Tak, ta globalizace ale v případě té vaší výuky se dá dobře ilustrovat nebo ideálně ilustrovat na příkladu globálních potravinových sítí nebo lokálních potravinových sítí, prostě na příkladu potravin. Protože tady lze pozorovat značný rozdíl mezi těma globálníma a lokálníma řetězcema. Ten globální řetězec se ideálně popisuje na příkladu banánu nebo kávy a my, to si udělám trochu reklamu další nebo reklamu pro katedru, děláme moc hezkou popularizační přednášku na téma tajný život banánu, kde vlastně popisujeme, jak jednotlivé ty články toho potravinového řetězce, které jsou ilustrované těmito obrázky, tady jaké mají místní, lokální dopady. To znamená, že v případě těch banánů třeba je tady celá řada těch článků, kterými vlastně ten banán projde, dokud se nedostane až k tomu konečnému spotřebiteli. Je tu nějaký farmář a jeho zaměstnanci, pracovníci plantáží, pak je tu nějaká dopravní společnost, která převáží a balí ty banány do nejbližšího přístavu. Z toho přístavu vlastně pluje ten banán do nějakého evropského přístavu, odkud zase nějaká dopravní společnost odváží ty banány do dozrávací společnosti a do skladů nějakých supermarketů, odtud se dostanou do samotných supermarketů a pak, pokud to nejde přes večerku, k vám domů vlastně, k tomu konečnému zákazníkovi. Kdežto, pokud si to srovnáváme s tím lokálním komoditním řetězcem nebo potravinovým řetězcem, tak například do rodinné farmy můžeme vidět, že ten řetězec je nepoměrně výrazně kratší. Můžou tu ty články být 2, většinou jsou 3. Asi bych řekl, ten lokální farmář, který jakoby vyprodukuje to vajíčko a pak vám to možná prodá na nějakém trhu nebo v nějakém obchodě, možná on sám nebo nějaký prostředník přímo vlastně tomu spotřebiteli, tomu zákazníkovi. A tady mě napadá, samozřejmě asi vy to budete vědět víc, ale těch aplikací do výuky může být celá řada a mě napadá, že jako dítě jsem rád dělal, že jsem sbíral takový ty nálepky z těch banánů, tak by bylo pěkný třeba pro menší děti, pro menší žáky, kdyby si nakreslili nebo vytiskli mapu Česka nebo světa a podle těch nálepek nebo etiket a log těch firm je umísťovali vlastně na místa původu těch jednotlivých potravin nebo jakýchkoliv výrobků vlastně. A pak složitější úkol je zjistit, po jaké trase se ten výrobek vlastně k vám dostává a odhadnout, jaké jsou dopady té výroby nebo té produkce těch jednotlivých produktů nebo potravin na jednotlivé ty části toho řetězce. Kdo asi získá nejvíc peněz? Samozřejmě, že ten na konci, ta Chiquita nebo to Tesco. Poslední téma, kterému se chci věnovat, je rozdíl mezi rozvojem a růstem. No, ten téma toho rozvoje je takové hodně široké, ale to, čemu jsme se věnovali na začátku, ten ekonomický růst, to HDP a ty jeho přírůstky, samozřejmě jako automaticky nezajišťují nebo nezaručují celkový rozvoj toho, jak ten region vypadá, jak se v něm dá žít. Takže ten rozvoj území lze chápat jako nějaký proces zlepšování a ten má 3 základní roviny. To znamená jednak, který ten ekonomický rozvoj, růst zaměstnanosti, růst kvalifikace pracovní síly, růst toho HDP. Druhá, tady je určitý sociální pilíř, to znamená otázky společenského vyžití, nějaké kulturní otázky, otázky taky subjektivního naplnění, jestli se vám vůbec jako dobře žije v tom prostředí, ve kterém jste, a to je samozřejmě značně subjektivní otázka. Nebo otázky využití volného času. A pak třetí pilíř, a to je ten environmentální, to je vlastně kvalita životního prostředí nejenom s ohledem na ovzduší a na využití půdy, ale i z hlediska bydlení, jak vypadá jako fyzická struktura toho daného města nebo vesnice, ve které žijete. Takže i jako co se týče zástavby, nejenom přírody. No a všechny tyhle 3 roviny, jak už jsem možná trochu naznačil, se hodně propojujou
a hodně často působí nebo mají přímý dopad na ty ekonomické aktivity. To znamená, že kde je dobré to prostředí, tam je i aktivnější a podnikavější společnost. A tato triáda těch 3 základních rovin vychází z konceptu takzvaného udržitelného rozvoje. Já vám přečtu definici. Udržitelný rozvoj je takovým rozvojem, který naplňuje potřeby přítomných generací, aniž by ohrozil schopnost budoucích generací naplňovat potřeby své. Je tam tedy důležitý ten přesah do té budoucnosti, tak abychom se chovali tak, aby po nás nepřišla potopa, jak se říká. Takže v důsledku se dá říct, že tu ekonomickou prosperitu jednotlivých regionů neurčují jenom ty firmy, to znamená, kolik jako toho vyprodukují a kolik mají těch zaměstnanců, ale i ostatní hráči, kteří jako určují kvalitu toho prostředí pro celkovou úroveň toho života v tom regionu. To znamená i politici, i neziskové organizace, i nějaké lokální aktivity v podobě spolků a tak, nějakých kulturních aktivit a podobně. Důležitá je v tomhletom ohledu role místních hráčů a to si tady zase přihřeju polívčičku trochu já, protože vy si možná pamatujete z toho úvodního slajdu ještě, že jsem mluvil o tom, že se zabývám těmi místními hráči, kteří ovlivňují rozvoj toho daného prostředí, regionu, státu nebo města. Musíme si uvědomit nějaký ten základní kontext, že asi roste postupem času význam malých a středních firm, že přibližně 60% zaměstnanců ze soukromého sektoru vlastně pracuje ve firmách do 250 zaměstnanců a zároveň roste i velikost sektoru služeb. No a ten sektor služeb má výrazný vliv na neekonomické aspekty života. To znamená, že v sektoru služeb se objevují firmy ve vzdělávání, ale často i ve volnočasových aktivitách a v kultuře. Ten postup je samozřejmě jasný, že někdy v roce 1991 nebyla ani polovina zaměstnanců zaměstnaných ve službách, nyní je to kolem 60%, jak už jsem asi naznačoval dříve. Ale mohlo by se zdát, že vlastně tihleti lokální hráči jsou vyvázáni z nějaké globální konkurence, nicméně to není pravda. Určitě se podřizují nějakým otázkám nějaké globální módy, globálních trendů. Samozřejmě jsou taky z části ovlivňovány tou globální konkurencí. Můžete si to představit na příkladě nějaké lokální farmy, která vlastně musí nějakým způsobem konkurovat těm velkým mezinárodním řetězcům, jako je to Tesco, Lidl a Kaufland. Takže tihleti lokální aktéři nebo drobné lokální firmy se snaží o nějaké skloubení globálních trendů a nějakých lokálních specifik. Často je to v podobě řešení nějakých místních problémů, jako je sociální vyloučení, nebo je to snaha o zpestření nějakého veřejného života. Můžete si představit spoustu takových firm a já vám je ukážu na následujícím slajdu, abyste nebyli ochuzeni o příklady. Na druhou stranu je potřeba říct, že tohle zase není jenom role těch firm, ale důležitá je tady role i obcí, prostě obecně veřejné sféry, obcí, kraje, státu, Evropské unie. A tady jsem chtěl říct, že to není jenom v podobě dotací na nějaký, dejme tomu, bohulibý nebo i podnikatelský činnosti v nějakých regionech, ale i s ohledem na nějakou poradní činnost nebo prostě na to, jak moc vás omezuje třeba místní zastupitelstvo nebo vedení města v tom, jaké volnočasové a podnikatelské aktivity v tom městě můžete dělat. Aplikací do výuky zase by se asi našla řada, ale mě napadlo, že by studenti nebo žáci mohli vybrat nějaký lokální podnik, který je baví, jestli je to třeba nějaká kavárna, tam asi studenti často chodí, nebo kde pracují jejich rodiče a dá se vlastně z hlediska toho udržitelného rozvoje a těch jeho 3 hlavních aspektů a pilířů zhodnotit jeho ekonomické, společenské a environmentální dopady a zhodnotit, jestli jsou spíš pozitivní nebo negativní. A to se dá udělat tak, že budou ti žáci nebo studenti společně diskutovat nebo hovořit se známými nebo zaměstnanci těch podniků nebo čerpat z nějakých internetových zdrojů, jako jsou články v novinách nebo i
Facebook těch jednotlivých firem, organizací, takže by to mohlo být pro ty studenty i relativně atraktivní a současné. Abych uvedl nějaké ty příklady lokálních iniciativ a jejich vlivu na rozvoj určitého místa, určitě řadu z nich budete znát i vy. Tohleto vpravo úplně, to je hrad Hněvín a pod ním je nově vlastně dopuštěné a zpřístupněné Mostecké jezero, které dříve bylo hnědouhelným lomem. A to jsem uvedl jako příklad aktivity, která vlastně není teď ještě podnikatelskou aktivitou, ale myslím si, že na základě téhleté veřejné aktivity, která je teda vedená ze strany státu v podobě palivového kombinátu v Ústí nad Labem, že na tomhletom základě prostě vzejde celá řada nějakých drobných podnikatelských iniciativ v cestovním ruchu zejména. A vlastně už vzniká, už jsou tam prostě výlety vrtulníkem, už je tam stánek s občerstvením a postupem času to samozřejmě může přerůst do nějakého většího pohostinství a ubytování. Stejně tak jako například do Děčínského zámku, který po jeho obnovení prostě přilákal řadu jako drobných investorů a podnikatelů v oborech právě nějakého pohostinství a ubytování, restaurace, nějaké cestovní kanceláře, kavárny a podobně. Dále tu máme iniciativy, které cílí vlastně i na to průmyslové využití, to bývalé průmyslové využití některých objektů. To je tedy už i ten příklad toho jezera, ale třeba tady bývalé sýpky silo na nádraží v Teplicích, které se vlastně stále používá ten název Lagerhaus jako sklad, kde je teď takové centrum služeb, kde je teplické infocentrum, módní ateliér a nějaké obchody a kavárny. A pak taky třeba offroad safari jako dobrý příklad využití nějakého starého průmyslového dědictví z hlediska cestovního ruchu, kde ta cestovní kancelář Offroad Safari vlastně nabízí výlety do těchto rekultivovaných, ale i současně stále ještě působících úhelných dolů, které se zdají být z pohledu jako cizích návštěvníků poměrně zajímavým turistickým cílem, i když by se nám to z našeho pohledu nemuselo zdát. Abychom nezůstali u průmyslu a o měst, tak jsem ještě vybral příklad statku Oblík, to je tady ta ťupka, to je ten statek, který vlastně dobře cílí na nějakou ochranu přírody a krajiny v tom národním, tedy CHKO Českosaské Švýcarsko a v té přírodní rezervaci Oblík, která musí být obhospodařována na nějakých ekologických principech, pastevectví a vlastně i obhospodařovávání té půdy, což ten statek Oblík dělá, prodává taky nějaké bioprodukty nebo nějaké lokální potraviny a stará se o tu půdu. Takže, anebo Focus Lab samozřejmě, určitě sociální přesah v podobě zaměstnávání postižených lidí a jejich začleňování jednak do samotné společnosti a druhak na trh práce samozřejmě. No a to je tematicky vlastně ode mě úplně všechno. Tady jsem vám na ten slide, který vlastně budete mít stejně jako celou tu prezentaci k dispozici, vypsal řadu zdrojů, ze kterých jsem čerpal a můžete z nich čerpat i vy. Dále tady je seznam zdrojů obrázků, většinou je to spíše formální záležitost, ale možná třeba budete si chtít vypůjčit taky některé z těch obrázků i vy, tak proto jsem zařadil. A to je ode mě všechno. Já vám děkuji za pozornost a budu rád, ještě se vám na chvíli ukážu. Budu rád, když se na mě obrátíte e-mailem nebo možná asi v nějaké diskuzi pod tímhletím videem. Já vám rád odpovím na veškeré dotazy. Samozřejmě nezapomeňte se podívat na nějakou nabídku těch popularizačních přednášek prostřední i možná základní školy, pro které se to dá taky většinou přizpůsobit, takže budeme rádi, když se nám ozvete se i mně se svými dotazy. Děkuji vám, doufám, že to pro vás nebyla ztráta času a získali jste nějaké nové zajímavé informace a mějte se hezky. Naschledanou.